Boha! Pomůže mi někdo! Jsem zhusta pořezán a život ze mne po gejzírech uniká. Je umístěn bod rozpojení co nejdál od zákazníka, kdy se veškerý materiál a prostředky řídí konkrétní poptávkou. Jak se stavíte ke kvalitě vámi nabízené produkce? Jsem toho názoru, že kvalita musí být prvořadým zájmem každého dobrého obchodníka. A protože my chceme být těmi nejlepšími z nejlepších, nabízíme výhradně prvotřídní kvalitu, vůči níž se konkurenční produkty jeví jako pouhé šunty. Nějaké elektřinou poháněné stroje jemný cit prstů nenahradí. Jen ručně zašroubené šrouby, to je bájo. Paní Hrachová, pošlete mi toho nováčka. Nastoupí už dnes. A máte razítko i pro mě? Ještě něco potřebujete? Tenkrát mi taky nikdo nepomohl. Byl jsem na to úplně sám. Maminka tam jen tak ležela. Úplně jako kdyby spala. A moje sestřičky, malá holátka, koťátka, jen plakali a plakali. Pořád jen plakali. A nikdo mi nepomohl. Moje koťátko, jenom moje slyšíš? Moje!